čau lidi, se mnou je tady Zoja. A já vás vítám u dnešního videa, tentokrát tady máme hru Adopt Me. Takže už dneska ne, ale už po druhý. A v této hře jsem vám říkal, že nejde o nic jiného, že že se prostě staráte a adoptujete. To je to řečeno, buď se někdo stará o vás, nebo se buď staráte o někoho. Každopádně dekon máme jeden druhej a nic to dostáváme. A tady je se mnou kdo jiný než Zoja. Samozřejmě bychom měli jít do pokoje, protože ona má lepší dům. A já jsem si tady moc věcí neudělal. Ale Zojo, počkej, a já tady potřebuji něco udělat. Tak lidi, a bude to samozřejmě na našima očima, můžete vidět, tak jsem krásnej. A Zoja tady si mě hezky bere, jako vždycky. Hej, Zojo. No, je vyšší, jo. Já třeba lidi taky ten čas sem dům dostanu. No, já třeba ten dům taky dostanu, protože... Jo, já tam mám nějaký dům. Ono, toho po čase dostaneš někdy. Tenhle ne, jo. Jo. Takže lidi, no, asi vedle tebe jsem lépe štít, tak asi u tebe přeci ne. No, Zoja, tak asi bude přeci, aby si mě pohlítal, tak je přeci důležitý to. Vy tu přeci nezdrhl, ne? Přeci jen, přeci jen. No, vypadám na. Myslím, že proč můžu spát s tebe, Ježíši? No tak jo, ať je potlen. Já už jsem lidi, takže lidi momentálně teďkon, momentálně mě tady Zojka se mnou pobíhá, abychom teďko někam vymysleli, co bude v plánu dál. Protože už jsem spal a... No to jo, už nepotřebuju. Hele, už je ráno, to jo. Jdeme se vykoupat. Počkej, ale jak se jdu vykoupat? Dobrý. Takže já bych asi nechal. Tady jsou Češi, tady jsou samý Češi, teďka. Ježiš, já jsem teď skončil to na nějakou blbost. No, slyším tam něco, ať. Já slyším, jo. To pak jistě mám, to je rozdíl. Mám jdou Steve'a do party, nebo ne? A já zase tolik peněz nemám z toho. Jo, počkej, mám nápad. Já počkej, Zoja, mám nějaký lepší nápad. Pojedeme na kole. Takže to pojedeme na kole, že jo? Ale to je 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 to
opravdu ten hotel ho psal. To tak to jde. Tak to bych chtěl vidět. Jo, vidím, tak dej mi hele tu třešňovou, pak mi jde nějaké pistací a to bude všechno. No. Mám takže lidi, já teďkon mi Zojka vybrala zmrzlinku, já si chci dát, ale nechci dát. Jo, takže lidi, já teďkon momentálně srdu budu žrát zmrzlinku. Že jsem nějaký McDonaldský hranolkovači, ale já bych si od hranolek a... Zojko, co to je? Co... No tady, podívej, kde to jsme. Zojo, kde to jsme? No, tak já se takovým lidi budu pít. Je kapelou pro děti. No, tak se napiju, protože posledně věřím, dáš to. Takže lidi momentálně vidíte, jak se upeme se Zojou. Jsem. I když ono už je tma zase, no, tak... Dopádně, Zojko, měl bychom jít někam nakoupit. No. Co to máš, ježiši? Čiže, vrtulník. Já s ním pojedu. No, já neletím. Takže lidi, momentálně jsme si můžete vidět, jak se kupuje televize, je to na living roomu neboli obývacím pokoji. A Zojo, ty jsi mi řekla, že si ji vybereme spolu. Co, se jenom koukám, jestli... Hele Zojo, proč tady utíkáme, jak mám to říct? Nemůžeš jako vzít nějaký rychlejší dopravní prostředek, než mě jenom dnes? Je Zojko, utíš, jak je mohl chodit sám, Zojo? Auto tyho, to není vůbec přesně. Auto tyho je pro mě lepší. Co to je? Jo. Já už jsem se umyl. Jak ty můžeš to dělat? Nějakou párty bych taky potřeboval. No, já bych... Ale dostal jsem za to peníze na sadě. Tak super. Ano, dám. Dobrá zo, mňam. To už jsem to snědl. Jo. Takže lidi, já děkuji momentálně spím. Já už jsem vyspalej. No, já bych se
proč je kolem tvoje se na svět, ale nemůžu, protože... že jsi moc velká. Takže tu my máme jich tři a přeci potřebuji pátky nějaké. Jo, takže lidi dokonce momentálně... No, když mi to tady píše, tak asi věř mi. Podívej, já tak. A potom ještě nějaký drink. Na polopáci bychom mohli jet na kole, to není zase daleko. No. Ne, já mám navigaci, pojedem tam na kole. Autem. Já jdu. Yeah, domem. Rekord. Ne, Zojo. Já tu nejsem. Tak sedíme. Jo, a kde ty konto zapisníš? Tak kam jdem? Jo, tak počkej, já mám lepší nápad, pojedem. Zbytek pojedem. Ne. Tak to jsme kupovat, jo. A jdem si opekat tu melou nehy. Počkej, jdem tady pojď. No já tady potřebuji, mám nějaký jiný tempo. Počkej, ale musím dostanout. Ne, do ruce jího, ty chytrá. Tempo. Zojo, už jeden. Tak už bychom snad mohli jet zase zpátky domů, ne? Ale tentokrát bychom mohli... Ano. Ale musíme... Takže si vezmu tohle, to... Já si vezmu kolo. Já můžu... Ne! Pojedeme si na ně, a já to... Který...
je tady i bazén, kámo, že se... Tak jo lidi, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like, pokud byste pokud byste mi chtěli nějak pomoct, tím nějak podpořit, tak mi dejte odběr, lajkujte, komentujte, sdílejte. Já se můžu u dalšího videa, takže zatím čau.